Krásný den, začíná náš pravidelný expres Hradce Králové a dnes se podíváme například na papírovou zeď po 30 letech. Na Ulrichově náměstí v Hradci Králové roste po 30 letech papírová zeď. K jejímu postavení tu spojili síly studenti univerzity, Muzeum východních Čech a Centrum uměleckých aktivit. Papírová zeď tady vyrostla poprvé v prosinci roku 1989 na tehdejším Gottwaldově náměstí. Byla nedílnou součástí sametové revoluce a symbolizovala oddělení politické a správní moci. Tehdy šlo o jednu z největších studentských akcí a dnes po 30 letech nám připomíná listopadové události toho roku. Byť ty hlavní revoluční události, ty hlavní demonstrace a shromáždění obyvatel se odehrávaly na současném velkém tehdy Žižkově náměstí, tak ale papírová zeď byla královéhradeckým unikátem a připomenout a zastavit se nad tím, co se nám za těch 30 let vlastně povedlo a čeho si vlastně můžeme vážit. Ať už je to demokracie, ať už je to společnost, která funguje a podobně. Ke vzpomínkám se připojilo i město Hradec Králové. Tehdy to byla víceméně recesistická akce, i když byla myšlena skutečně vážně a možná i několika lidem otevřela oči. A já myslím, že je dobře, že se to připomene, aby si lidé uvědomili, že to byli tehdy mladí lidé, kterým nebyla lhostejná budoucnost naší země. Přiznám se, v té době jsem to neregistroval, už pamatuju tu dobu sametovou. Je to zajímavé, protože vlastně je to připomenutí něčeho, co dříve už vlastně možná být takovým impulzem, že se začalo ta, tak říkajíc, zlom té nové doby. Něco se změnilo, ale mohlo to být určitě lepší. Jste žádný komunismus, ale ta totality nezažili, tak možná se vám něco nelíbí, ale já jsem spokojená, protože co se dělo, to se dělo. Já jsem bydlela na vesnici za Hradcem kousek a prostě co ty komunisti dokázali, nechci o tom ani mluvit. Já jsem tu dobu nezažil, tak to se těžko komentuje. Škoda jenom to počasí, že začalo pršet a ty krabice se drobit rozpouští. Papírová zeď se kvůli dešti rozpouští, ale stejně, jako jsme se nevzdali před 30 lety, nevzdáváme se ani dnes. A zeď se bude stavět znovu. Svou krabici proto se vzkazem i bez něj můžete na náměstí přinést až do 19. listopadu. Program tady vyvrcholí happeningem v neděli 17. listopadu od 14 hodin. Od roku 2008 platí občané Hradce Králové za odpady ročně 500 korun. To se po 12 letech pravděpodobně změní. Od příštího roku by se totiž sazba měla zvýšit na 600 korun. V reportáži vám prozradíme, proč tomu tak je a na co příjmy z navýšení poputují. Hlavním důvodem zdražení jsou rostoucí náklady na odpadové hospodářství. V posledních letech mohou lidé využít například vlastních barevných popelnic na tříděný odpad. Přibývá také kontejnerů na kovy a rostlinné oleje. Aktuálně dospělí platí 500 korun, děti do 14 let a seniori starší 70 let polovinu. A právě poloviční sazba jim zůstane i při zvýšení. Děti do 6 let jsou od poplatku osvobozeny. Poplatek nejde přímo svozové společnosti, ale ten mechanismus je zařízen tak, že město zaplatí za každého jednotlivého občana 93 tisíc krát 835, což je ta skutečná cena. A to, co my vybereme od občanů, tak skutečně nám kompenzuje pouze do jisté míry tady tuto částku. Navýšením o 100 korun tak magistrát pouze sníží ztrátu. I přesto hodlá získané peníze investovat. Vybereme o 100 korun víc a tu chceme věnovat na opravu a úpravu míst, kde jsou umístěny kontejnery a popelnice, protože někde už ta místa vypadají skutečně hanebně a je zapotřebí s nimi něco dělat. Naším cílem je to, abychom uhradili vlastně ztrátu. Chtěla bych ještě občanům poděkovat, vím, že se snaží třídit, ale celkový objem odpadu se zvyšuje, zvyšují se náklady, všechny vstupní položky. Navýšení ještě budou schvalovat zastupitelé na prosincovém zasedání. V případě odsouhlasení se poplatek zvýší od 1. ledna příštího roku. A touto reportáží jsme na konci našeho expresu. Už za týden se na vás ale opět těším. Na viděnou.